Ahoj, tady Martin z Luxusní elektroniky. Pokračujeme v našem maratonu rozbalování nových Fokalů. Já jsem si ho tak nějak nazval Bestie, i když se jmenují Vestie. Tady máme konkrétně dvojky, to znamená ty nejmenší sloupovky. Jdem do nich, na co čekat, jo? Už nám všem dobře známé kovové v uvozovkách patenty. Když to budete rozbalovat doma, jsou fakt pekelně ostré ty konce. Pozor na ně. A ten postup u toho Fokalu je vlastně ten, že si tu celý ten reproduktor při rozbalování takhle otočíte a překlopíte v podstatě na břicho. Ještě si tady udělám tohle. Je to nějak nezavazí moc. Stačí to dělat opatrně. Tomu reproduktoru, přestože leží jakoby na mřížce, jo, tak nic nehrozí. Tady pak je schovaný stojan, který si taky našroubujeme. Ale to až k závěru. Takže. Současně můžete i vidět, že ty reproduktory jsou opravdu velice dobře zabalené od toho Fokalu. To znamená, když se vám stane, že například nějaký kurýr doveze trochu poškrábanou krabici, nemusíte se bát to převzít, protože tam je fakt toho ochranného materiálu halda, bych tak řekl. Jo, to musí přečkat, tady je mřížka mimochodem, to musí přečkat daleko víc, než co s tím dokážou naši čeští kurýři milovaní. Zvedneme si je hlavou dolů, a to jednoduše proto, ať je kvůli našroubování podstavce nemusíme znovu otáčet. Ono je to i tak baleno, když se podíváte, na druhé straně je to pyžámko celistvé. No, stejně by bylo potřeba to otočit. Takže tady už i podle těch měničů vidím, že je to takový pokračovatel 826 Chory. Jo, máte tam jeden výškáč, jeden středák, dva basáky, přední bázreflex. A jak je takovým docela zajímavým překvapením u této řady, tak je zadní bázreflex taky jakoby v takové spojitosti s tím předním. Přišroubovali jsme stojánek, podstavec, nesmírně důležitou součást. No a teď už může mít hezky nohama dolů. A to je dvojka v celé své kráse. Zatím tedy nevím, jestli to bude Bestie, ale pořádně ji rozehrajem, dáme jim tak, já nevím, 150-200 hodin a připravíme nějaké porovnání, nějakou recenzi, protože myslím si, že bude velice oblíbená. Vypadá krásně rozhodně.
Od té řady chory je to velký krok kupředu a už si říkám, že docela i řada Aria začne mít trošku možná pocit méněcennosti. Tak se mějte.